Na konci 20. let se mikádo mírně prodloužilo a ženy si vlasy začaly ondulovat. Zprávy z Paříže mluvily o delších vlasech a módní zrzavé barvě. Dokonce i slavná Andula Sedláčková si své pro ni tak charakteristické hladké mikádo začala vlnit. Ale vlasy musely být po vzoru Grety Garbo zčesané z čela dozadu. V Československu byla velmi populární právě Greta Garbo. Jeden pán údajně v tramvaji někdy kolem roku 1930 při pohledu z okénka tramvaje řekl: to je hrůza, co teď chodí po Praze těch po Greto Garbovatělech ženských. Po jejím vzoru nosily ženy vlasy zčesané dozadu a taky vyholené obočí. Na začátku 30. let byla módní blond barva. Olga Scheinflugová se nechala počátkem 30. let odbarvit a jak to bylo, když si chtěli ženy udržet tu barvu? Blondinky používaly například přípravek, který se jmenoval Nurblond a v Americe prodávaný jako Blondex. Ve druhé polovině 30. let se potom vracely ženy spíš k přirozenějším odstínům. Oblíbená byla třeba zlatá, kaštanová. I Adina Mandlová si prošla touto proměnou zpět na hnědé vlasy. Olga ta už zůstala u blond do konce života. Vzhledem k tomu, že se takhle změnily požadavky a začaly být v módě vlny, tak byla samozřejmostí trvalá, a to prakticky pro všechny dámy. Trvalá stála od 20 korun. Samozřejmě existovala spousta kosmetických přípravků, jako třeba kosmetika Elida nebo šampon pro blondýnky, který se jmenoval Camilloflor. No a reklamu na takové přípravky dělali stejně jako v dnešní době celebrity, herci, umělci. Třeba zmíněná Andula Sedláčková, Antonie Nedušínská, Adina Mandlová, Luba Hermanová, ale i muži. Vlasy musely být právě delší s těmi měkkými vlnami, ruličkami nebo zatočenými konečky, které byly připnuté sponkami nebo hřebínkem. Pro večer pak většinou fungovaly velmi dobře dokonalé lokýnky. A pokud měla žena vlasy příliš krátké, tak si samozřejmě mohla připnout příčesek. Teď je otázka, jak něčeho takového dosáhnout dnes. Tomáši, ty jako zkušený kadeřník, co bys poradil někomu, kdo chce nosit takovéhle účesy? Je schopen, kdyby si to nacvičila ta dáma, je schopna si něco takového doma dělat běžně sama? No, já myslím, že to chce určitou velmi zručnost, aby si člověk tento účes mohl udělat sám doma. Dneska na to existují různé jak spony a klipy, kterými se to dá jakoby udělat, ale taková ta klasická vlna, která se nosila v těch 30. letech, která byla úplně po celé hlavě, tak ta vlastně i dnes je dost složitá na to jí jak dělat a chce to určitou zručnost a myslím, že jí spoustu kadeřníků nemá rádo a ani nedělá. Co je na tom tak složité? Záleží hrozně na typu a na podajnosti jakoby toho vlasu. Ona jednodušší je taková ta mokrá pokládaná vlna, kdy vlastně se ty vlasy úplně celé jakoby namočí nějakým gelem nebo nějakým silně držícím přípravkem a pak se ta vlna vytvaruje a nechají se ty vlasy vlastně uschnout, tak ta je jednodušší. Ale taková ta pokládaná vlna na vlastně suchých vlasech, tak to je daleko obtížnější. My jsme tady říkali, že v té době, třeba v těch 30. letech, vzhledem k tomu, že nastoupil ten požadavek na zvlněné vlasy, tak najednou spousta těch žen a dívek si udělala trvalou, protože z toho to asi bylo potom v tom každodenním běhu, předpokládám, přece jenom jednodušší udělat takové nějaké pěkné zvlněné vlasy, zvlněný účes. To ano, to určitě, protože díky té trvalé vlastně ten vlas jakoby je, tam je narušená ta vazba toho vlasu a ten vlas právě se stane tím podajnějším a měkčím a líp se jakoby vlastně tvaruje a drží potom jakoby v tom tvaru, takže ta trvalá vlastně, když to řekneme zjednodušeně, ten vlas jakoby trošku zničila, tím pádem potom dobře jakoby držel. Proto třeba i dnes, když se dělá pokládaná vlna odbarvených vlasech nebo na nějakých prostě vysušenějších vlasech, tak to lépe drží, než kdybychom to třeba česali na nějakých tmavých nebarvených vlasech přírodních, tak to vydrží opravdu třeba hodinu a je po účese. To znamená, že kdyby nějaká dnešní slečna nebo paní chtěla častěji nosit takovéhle účesy ve stylu řekněme 30. let, tak bys doporučil, aby to podložila tou trvalou? Asi určitě, já bych doporučil, aby to podložila tou trvalou. To si myslím, že potom by se to snadnější jakoby česalo. Já vlastně, když ty účesy tady ty češu dnes, tak si ty vlasy vlastně nejdřív jakoby ulmou natočím, aby prostě ty vlasy byly natočené a pak aby se mi s tím vlasem pak lépe jakoby pracovalo, ten vlas se dobře jakoby tvaroval. Ze zrovného vlasu to vlastně není možné ani vůbec jakoby učesat. Ale někdo říkal, dělá se s tím takových štráků a já si pamatuju, jak moje babička měla takové spony, kterými si to prostě navlnila, připnula, sundala a šla. Je to tak, nebo to je taková nějaká zjednodušená verze? Je to taková zjednodušenější verze, ona to vlna není potom tak jakoby hladká. Já ty spony taky mám jakoby
zkoušel jsem to s nimi párkrát česat, ale tu vlnu radši udělám jakoby rukou, protože ta vlna je jakoby hezčí. Není ta vlna tak jakoby, není tak jakoby kulatá, je víc taková zlomená z té spony. Jakoby to je pak vidět i na některých, i v některých opravdu starých filmech, kdy těch vln je hodně, vedle sebe jakoby hodně. Oni jsou takový, takové jakoby hodně k sobě jakoby přitlačené, takové polámané. Tak to je přesně udělané tady těmi klipy. Když jsme se bavili o tom připevňování, ruličkách a podobně, co je proto třeba dobré mít doma jako nějaké pomůcky? Dá se to sehnat běžně v dnešní době? Ten čes vlastně, který jsem já česal, tak ten je udělaný jenom pomocí vlastně sponek, vlásenek a sponek. Ale třeba i nějaké takové ty vycpávky se používaly? Taky, taky. To se to zadu, jakoby. Ano, ano, to se dneska dá běžně jakoby sehnat vycpávky nebo tady ty různé věci. Jak se ti tyhle účesy z té doby líbí z těch 30. let? Doporučil by se, líbilo by se ti, kdyby víc žen chodilo takhle? No určitě by se mi to líbilo, já to mám rád, jako vůbec veškeré účesy z 30. 50. let, jakoby ty navlněné účesy, protože to je taková jakoby ženskost, takže mě se to určitě líbí a bylo by to fajn.